oddělení finanční stráže. Kam jdeš? Dál? A dál? Už to dopadá. Bacha. Už to lítá. Co to je? Pojď zatím, zahrajem něco. Jsou Xboxy? Jo, to je dobrá kurva. Doma. Zlatí najdi nějakou starožitnou mínci. Už něco? Jsi blízko. Dej to na nulu. Ať se to dostane na nulu. No, už jsi blízko. Dej to blíž. Kdyby jsi toho našla teda. Co na to říkáš, frajer? Hej, nacist. Hraní cestu přes Ohnišov do Nového Hrádku, kam jsme dorazili v 6 hodin. Zde bylo svěřeno velení krytůcky rad s úkolem kryt palbou sousední kryty Žižku a Šáku. Se vychází šnouzovákem.